Jmenuji se Aleš Gerlo. Působím jako profesor na Právnické fakultě Univerzity Karlovy. Přednáším teorii práva, státovědu a ústavní právo, také na dalších vysokých školách. S nakladatelstvím Aleše Čeňka spolupracuji od jeho vzniku. Vydali mi již kolem 10 knih, většinu ve spoluautorství jako editor, ale také samostatně. Nejznámějším titulem je Teorie práva, která se stala velmi populární a oblíbenou učebnicí nejenom pro studenty práv, ale i dalších společenskovědních oborů. V příležitosti životního jubilea mi nakladatelství Aleše Čeňka nabídlo, abych poskytl rozhovor, který najdete na webových stránkách aleščeněk.cz, rubrika Rozhovory.